Ahoj, tady je Lenka Iva. Dneska vám ukážu, jak plním vysoký záhon. Tady mi do toho kecají kačenky. Holky, ticho. Tak, ukážu vám, jak se plní vysoký záhon. Tady to, co je za mnou, tak to jsou teprve základy. Každý ten záhon bude mít na výšku 60 cm. Musím počítat i se zálivkou, protože je potřeba počítat s tím, že vysoký záhony trošku dřív vysychají. Ale abych já právě mohla zabránit tomu vysychání, tak ty vysoký záhony dělám ve formě takzvané německé kopy. Ta německá kopa znamená, že já tu zeminu, která takhle jako je normálně v tom záhonu, ten záhon normálně stojí na zemi, že jo? Tak tu zeminu já vykopu ven, tady už stojím v záhonu, tady takhle, který už plním, a tady mám za sebou zeminu, kterou jsem vykopala z toho záhonu. Tak já tu zeminu takhle z toho záhonu vykopu ven asi na 40 cm hloubku a pak ho začnu plnit do té hloubky. A právě aby nevysychal, tak do té největší hloubky dávám dřevo. Já už tady mám ten záhon skoro vyplněný. Pardon, tady mi to padá, tak snad to bude vidět. Tak tady takhle je dřevo, na kterém stojím. Já jsem teďka už jenom odhrnula, jo. A pak na něj prostě skládám vrstvy, tak jak je to tady teďka vidět. A to, co jsem udělala první, tak na to surový dřevo, normálně z lesa, který tam je, tak jsem naskládala nejdřív zelený drny, prostě, který tady tak různě byly. Musí jít na hloubku. To, co je zelený, ty drny, které jsou prostě vykopané tady ze zahrady, tak jako různě v cestičkách, kde mi to zarostlo, tak ty musím dát nejspodněji a nesmí tam být pír, protože je potřeba, aby ty drny nevyrostly až nahoru, jo? Takže je tam dám, může otáčet i jako kořenama nahoru a tak, ale v té hloubce už je to jako nepodstatný, takže dolů dám drny. Pak já jsem na to naházela, tady to, co vidíte, tady to zelenisko, tak to je povětšinou žito, který nám tady vyrostlo, protože jsem zamulčovala žitnou slámou rajčata. A oni, jak do toho zapršelo, tak evidentně to, že to nebylo úplně dobře vymlácený a zarostlo to. Vyloženě jsme měli tady žitnou louku, by se dalo říct. A já jsem to nechala růst, protože to jsem takhle zamulčovala s další novou slámou v srpnu. A to už jsem nechala růst, protože to už rajčata tak jako pomalu končily. A nechala jsem to až doteď. Tak vidíte, že to je, když ho jako vytáhlo, tak je fakt jako dlouhý. A má i klasy, tady teda teď žádný není, ale nejsou zralý, takže mi v tom nevyrostou ty klasy. Nevyklíčí mi semena. Takže jsem vytrhala to žito, docela velké množství biomasy použitelné, hodila jsem ho zase dolů a nahoru potom na to takhle hážu slámu. A to je taková jako zmoklá sláma, co nám tady zbyla, co jsme měli na mulčování zahrady a protrhla se nám tam plachta, která na tom byla, takže je to celý mokrý. Tak touhle slámou to teďka ještě zasypu. Kdyby bylo možný, jakože my ještě nemáme, kdybyste v této fázi měli listovku, tak úplně ideální na tu slámu ještě dát listy, prostě listí, který vám někde zavazí. A tak se dá na to prostě hodit. A teprve potom to zakrýt zeminou. Může se tam dát ještě nejdřív třeba 10 cm vrstva ne úplně kvalitní zeminy a pak až na to té zeminy, kterou jste vykopali, případně vrchní vrstva kompostu a promíchat potom tu zeminu tak jako navzájem. Tím, že je tam dole to dřevo, tak to dřevo tím, že je v zemi, bude nasákávat vodu ze země a pak ji bude vlastně předávat i zbytku té zeminy. Takže to je způsob, jak zabránit takovému jako běžnému vysychání vysokých záhonů. Pokud budete mít ten záhon jenom položený na půdě, tak bude vysychat prostě víc. Takže to je způsob, jak to udělat, aby to tak nevysychalo. Tak, já to jdu dodělávat. Mějte se hezky. Ahoj.